čau od dnešního videa a dneska si zahrajeme Dino Park. Takže jdeme na to. My tady máme něco. Tak, kde se to dát? Musím dát 2 dinosaury. A je tady gambling, tak jde se gamblit. A vypadá to, že jsem dostal dynamity, to je dobrý. 5. Teď už radši nebudu točit. A teďkom, jak se můžete všimnout, tak potřebuju Iguanodona na 5. Takže jdeme ho dostat. Tady. Takže jdeme gamblit, jak já tomu říkám. By the way, dejte like a odběr, jipí. Tak. A tady to je, proč tomu říkám gambling, protože kam to mám dát? Tady? Možná. Tak se jdeme kouknout. Ne, ale já si myslím, že tady ty nepotřebujeme, takže to je docela jedno. Se tady... Někde můžu dát dynamita, buď tady, nebo tady. Tak dáme to tady. A tady ten dáme. A nic jsme nedostali, takže tady. Teď jsem se to... Možná jsme mohli dostat nějaký pěkný vajco. Dál. Tady skoro žádný nepotřebujeme, takže tady ten je docela špatný. Tak jde se zkusit dál. Tak a teďkom tady ten, možná, to bude on. Ne, tak tady. A byl tam, to je dobrý. A jdeme zkusit ještě jednou. Jdeme to tady udělat dílu, ať sem může jít dynamit. A máme tady něco. Teďkom musíme ještě tady. Já si myslím, že budou v tady těch dvou. Tak tam bude jenom jeden, nevadí. Tady je Mara Greeny, neboli Opel Viva. Ten, který jde za Opel pivovaru, se hraje taky, jepí. Tady ty otazníky myslím si, že potřebuju. A už žádný nemám, tak asi už nebudeme. Tady ty 2 máme zadarmo. Tam toho ani nepotřebuju, tak tady to... Okay. Tak, máme všechny, to je za dobrý. Žádný už nemám, tak se koukneme. No. Pokud chcete part 2, tak dejte like a dejte like. Tak čau.